americké vazební věznici umučili za nevyjasněných okolností před rokem 89 posledního politického vězně v tomhle socialistickém státě, Pavla Vonku. Smutné je, že ačkoliv jeho rozsudek z tehdejší doby byl rehabilitován, a to znamená, že byl nezákonný, nikdo za tuto smrt nenese odpovědnost. Což je smutné, že se vlastně soudci nedokázali ani přes 30 let po revoluci vypořádat s tímhletím, s touhletou svojí temnou minulostí. A někteří, kteří na tom mají zřejmě vinu, soudí dodnes. On vlastně začal bojovat proti tomu socialismu, komunismu. No, bratr chtěl na vysokou školu. Ředitel komunálu, Novák, ten taky proti němu strašně šel, dokonce potom bydlej u něj ve vchodě, ten mu na to nedal, jako to, tak vůbec asi třikrát to zkoušel, nedali mu doporučení. A na jakou vysokou školu? Šel na právnickou. No a tak Brácha si obstál všelijaký tyhle právní knihy a začal studovat sám a potom se to rozkřiklo, že advokát chudých, a začali k němu lidi chodit a on je zastupoval a v občanskoprávních sporech, v stresních to nemohl, ale občas jim to něco sepsal, že jo, takhle. No. Bratr kritizoval justicí, policii a všechno. No. A to oni nemohli sníst. Jo. První politický proces vlastně byl kdy s tím Pavlem Vonkou? Skutečně politický proces byl v roce 1986, kdy byl pravomocně odsouzen k trestu odnětí svobody v trvání 21 měsíců nepodmíněně a k ochrannému dohledu v trvání 3 let. Bylo to za údajné napadení veřejného činitele, za pobuřování a takové věci. Pavel Vonka byl z tohoto výkonu trestu propuštěn 26. února 1988 a právě měl vykonávat ten ochranný dohled. Nicméně Pavel Vonka se neúčastnil výkonu ochranného dohledu, nechodil se hlásit na policii každý den, jak mu to bylo uloženo, a proto byl 5.4.1988 zatčen a vzat do vazby. 21krát, že nedodržel ochranný dohled. A na základě toho byla na něj udělaná žaloba a nechvalně proslula soudkyně Marcela Horvátová, který říká justiční zruda, prostě ho opálila. Proces potom se konal 20. dubna 1988 a Pavel Vonka byl odsouzen k trestu odnětí svobody v trvání 5 měsíců nepodmíněně. Proti tomuto rozsudku se okamžitě odvolal, takže rozsudek nenabyl právní moci. 26. dubna 1988 Pavel Vonka v Královéhradecké věznici zemřel. Okresní soud v Náchodě 16. října 2019 rozhodl, že Pavel Vonka je účasten soudní rehabilitace. Chceme se zeptat, jak vlastně budou řešit tu soudkyni Marcelu Horvátovou, protože ty rozsudky, které vydala před rokem 89, byly rehabilitovaný a tudíž byly nezákonný. Takže ona jako soudkyně vydala nezákonný rozsudek. To by se mělo řešit. Tak se jdem zeptat. Ten rozsudek, který ona tenkrát vynesla v roce 88, tak byl rehabilitován, čili byl prohlášen za nezákonný, protiprávní, čímž pádem se zeptat, jestli proti paní Horvátové je teďka vedeno nějaké řízení ohledně toho, že vlastně jako soudkyně vydala nezákonný rozsudek. Nemám žádné informace o tom, že by proti paní doktorce Horvátové probíhalo jakékoliv policejní vyšetřování či vyšetřování jiných orgánů činných v trestním řízení. A tady na soudu jste jako třeba neuvažovali o tom, že byste jí třeba nevím, postavili mimo službu a že by se to třeba v nějakém kárném řízení jako řešilo? To jsme neuvažovali. Čili bude dál soudit. I když vydávala nezákonné rozsudky. To přísluší k rozhodnutí kárnému senátu, o tom nemůže rozhodnout předseda soudu, jestli může být postaven soudce mimo službu na základě jednoho rozhodnutí. Ne. Pokud je rozhodnutí nesprávné, pak náleží přezkum nadřízeným odvolacím orgánům.
Jasně. A to je v tomto případě teda kdo, mluvíte? Krajský soud Hradci Králové. Krajský soud Hradci Králové, jasně. Takže tady v Trutnově, zdá se to, nevnímají jako nějaký vážný problém. A odkázali nás na vyšší soud, neboli krajský soud v Hradci Králové, no tak jedeme do Hradce Králové, no. Kde vlastně Pavel Vonka umřel. Do Hradce Králové jsme dorazili pozdě, tam už měli padla. Nicméně v dalších dnech jsme se s nimi spojili a řekli nám, že případ soudkyně Horvátové nikdo neřeší a ani nikdo nehodlá řešit. Teď vlastně, co by se jako mělo dít, když vlastně se řeklo, první ten trestný čin se nestal, následně ta vazba vlastně byla nedůvodná, protože byla na základě rozhodnutí trestného činu, který se nestal, tak vlastně se ta soudkyně dopustila vlastně nezákonného jednání, ne? Nebo ty soudci obecně v jeho případě. Z hlediska tehdejšího právního řádu se nedopustila trestného činu. Podívejte, bylo to tak, že do roku 89 platil určitý právní systém. Soudci, kteří ještě v roce 89 posílali nekonformní osoby do vězení, tak titíž soudci je po 1. červenci 1990 rehabilitovali. Samozřejmě, že je sporné, že ti soudci kdysi museli složit určitou přísahu, že budou soudit v duchu socialistického soudnictví. Nicméně, jak mě poučil Ústavní soud Slovenské republiky, když ten soudce potom složil novou přísahu, tak ta předchozí už neplatí. Komunismus, no ta komunistická strana a vlastně celý to období, že jo, bylo prohlášený za zločinný a protiprávní. Ano. Což znamená, že i toto bylo vlastně protiprávní. Ano. Z principu věci. Ano, z principu věci to bylo protiprávní. A proto okresní soud v Náchodě vyslovil účast na soudní rehabilitaci, čímž dal najevo jakousi morální satisfakci Pavlu Vonkovi. Vidíme to ale jasný, tím by ta Horvátová měla skončit. Neměla, ale neskončila. Neskončila. A proč si myslíte, že to tak je? Zaprvé není politická vůle. Není politická vůle někoho potrestat. Že? A Jiří Vonka, jakožto pozůstalý bratr, potom dostal odškodnění ve výši 2400 korun. Bácha vždycky říkal, že největší zločinci jsou soudci. Ty dávají tu poslední tečku. Já jsem prostě dost za spravedlnost, mě to teda slušně řečeno velmi štve, že to je neuvěřitelný, rozsudky zruším. A oni jsou rozsudky, třeba tři hlavní rozsudky, ono je, všechno je zrušeno, ale kde je zodpovědnost soudců a prokurátorů, jo? Někdo by mě řekl, že je jak Don Ticho s těma větrnými mlýny, ale tady jde o princip, o spravedlnost, že jo?